García. Hola. Tik tak, 24 hodin ubělo tyto. Party skončila a je čas na povinnosti. Do 15 minut 150 tisíc na konec mola. Postal 50,39. Peníze zde položíš Lukáš. a odjedeš. Na Ještě místo dojedeš jednou. sám. Ještě jednou. Na místo dojedeš sám a neskoušej kontaktovat PD. Jinak víš, co vás čeká. Neposer to. Postal 50,39. Konec mola. Ještě jednou poprosím. Ale volali mi, za 15 minut, konec mola, 150 tisíc. Číslo? Ale zase mi volaj. Jsem nezamykal, jo, tak jsem zamykal. Počkat, volaj mi, jo, ticho. Jsi. Posral jsi to. Řekl mi, posral jsi to. Ale jedeme na full, plnej, jinak nic. Meanwhile. Míra seržant na sračku. Kapitán. Kolega z LSSD Dallas a trainee Davis se fotí, vole, s tím, co to je za ptáka, vole. Já jsem poseru, že já jsem tyhle dva brala, vole. No, tak to zaple. Chceš si objednávat, tak... Chci si objednávat. Mám se pýtat? Jako, to byla nějak jako predohra, alebo? Ne, ale prostě, asi zapomněla, že nejsme na pláži ještě, nebo já nevím. Jo, tak, aha. Šmara další, jo. Další? Jo, prdeli. Proto jsi k zemi! Zdravíčko. Jo, prdeli. Kurva, drak, vás tu je. Pane, k jezdi, jo, tady vedle toho, vedle tady pána k jezdi, čem k jezdi. To jsou normální zbraně, alebo to jsou nějaké guličkovky? Tak, na si dělám pouta, jo. No, prdeli, co jsem spravil? Kurva. Freddy za to nemohl. Marko ho do toho donutil. Jak zbraně noží. Jsem přišla a udělala si Spidermana, jo. Já vám udělám, jak jsem to dělala, jo. Takže, takhle začnete. Prostě pozice jakoby Spidermana. Pak prostě jdete a uděláte. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Skáčete a stříkáte. Piu, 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 piu. Piu. A pak zase pozice Spidermana, jo? Zase čekám. Místo, kde se ztrácí lidi, downtown. Místo, kde žijou jen sýkři, downtown. Místo, kde najdeš jen zlo, Jamestown Street, El Rancho Vaca.